Majdo, nechce od Sunimíra. Víš, že se s tebou nechce hrát. Že je to Bludimír. Chyť ho honem, pojď ho honem chytit. Honem, pojď tady ho chytit, kde je ten Sunimírec. Honem, Maři, pojď, drapni ho. Mařo, jde si. No, chyť Mařuta. Maři, kde jdeš? Majtko, chyť Mařuna. Pojď. Kam zase letíš? Maři.